Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát se vrátíme k Želvákovi, Tortoise, stíhač tanků 9. týru britské linie. Opět velmi známý stroj. A vzhledem k tomu, že tenhle ten stroj má takovou, řekněme, pověst toho velmi nudného, nezáživného TDčka, což neříkám, že není až tak pravda, ale zase na druhou stranu jsou bitvy, kde můžete uchopit tenhle ten stroj, který je v mnoha ohledech velmi zajímavý, nebo má velmi zajímavé parametry, tak je můžete uchopit zcela odlišně. A to konkrétně zcela opačně, tedy svým způsobem aktivně. Tedy aktivně, jak jen to umožňuje ta omezená mobilita tohoto tanku, přece jenom vidíte, že v tom terénu více než těch 20 km prostě to nerozjedu. A to je samozřejmě něco, co Tortoise velmi limituje. Zároveň ale, jak je to u těch pomalých tanků většinou, tak vaše doměřování je famózní, konec konců v recenzi na tenhle ten stroj, na kterou se můžete podívat, link máte opět v popisku tohoto videa, tak tam chválím tohleto dílo, protože tohleto TDčko je opravdu díky tomu svému dělu o mnoho lepší, než kdyby, řekněme, mělo nějaký průměrný lauf, protože zase až tak mnoho jiného toho nenabízí. No a když jsme u té aktivní hry, tak máme tady mapu letiště, tady pěkně ty letadýlka, skvělé. No a když jsem viděl, že kolegové z týmu nikoho nenaspotili tady na těch, řekněme, camp postech pro scouty, někde na tom B67 a dále, tak jsem si mohl dovolit vyjet. Já potřebuju schovat tu kopulku, která je z pohledu ze předu vlevo nahoře, a když ji schovám, tak mohu být více než úspěšný. E50, ještě si takhle zajedu, ještě vylepším svoji pozici, ona si asi myslí, že ji nějakým způsobem nevidím, netrefím, a podívejte se za tu krátkou chvíli, za 900, prostě poškození. STIčko, tady nějak buguje ten replay, nakonec z toho nic není, ale vytvořil jsem na něj tlak, on nemohl zase tak se věnovat nepřátelům, respektive mým kolegům, například tomu 50Bčku, a ti ho mohli zničit. Tady jsem chtěl detraknout AT-15, to se snad i podařilo. Pak už do té kopulky opravdu ta přesnost tohle gunu je velká, nebo velmi dobrá. Tam jsem jednu střelu prováhal zbytečně a teď už asi nestihnu nic. Každopádně AT-15 vyřízená, stejně jako STIčko. Oba dva solidně opanceřované tanky. Stejně jako Tortoise. A když se samozřejmě vyhnete střele od E100, předpokládám, že to byl Gold, tak si rozhodně polepšíte. Tam jste také mohli vidět tu skvělé doměřování tohohle děla. 50Bčko v podstatě zajíždělo a jenom jsem na něj otočil lauf, vystřelil a prošlo to. Stejně tady Conqueror, podívejte se na ten úhel a bez problémů prostě tohleto dělo jej penetruje. Tady také další věc, i ten pancíř může fungovat. Schválně se podíváme, kam mě E100 trefila. Ano, tady do toho spodního plátu a tam opravdu neprojde ani ten vlastně heat, který na mě E100 vypálil. Ale samozřejmě nechci riskovat další, řekněme, problémy. Tak, detrak. Tady už bohužel to prošlo. Ono prostě těch 330 nebo kolik to má penetraci z Goldy, tak není samozřejmě vůbec malá, takže on i ten pancíř Tortoise má své, řekněme, omezení nebo své limity.
tady nechci na tu E-stovku přece jenom vyjíždět sám, bylo by to bláznoství. I když Tortoise má famózní počet životů, jako podívejte se, 2000 HPček, to na vlastně týru 9 nemůže říct opravdu jen tak někdo, minimálně z těch TDček. Tak tady další hit, opět žádná penetrace, takže ten pancíř může fungovat. Tady další detrák, nenechám přece uniknout estovku, znovu zajedu si, pěkně si ji tam držím, co kdyby třeba to RHM-ko mohlo něco udělat, bohužel na nic se chlapec nevzmohl, ale co se dá dělat, nicméně asi nezbyde stejně nic jiného, než zajet nebo vyjet na tu estovku, ale vytvářím na ní tlak a to je důležité, ono s tím dělem, také si každý ze soupeřů rozmyslí, jestli vlastně na vás najet či nikoliv. Případně jestli vůbec se vydávat ze svého úkrytu. A o to také jde s Tortoisou právě v takovém matchmakingu, kde je hromada desítek a pár devítek, pár osmiček, takže vy můžete vlastně takhle ovlivňovat i tu hru, nemusíte za každou cenu i penetrovat, ale prostě držíte soupeře v šachu, nedovolíte mu v podstatě, aby, řekněme, měl chvilku oddychu. A to je také důležité. Tak, tady máme soupeře v sevření, ale přesto on tam má silné tanky, E-75, E-stovku, E-50. To jsou všechno velmi dobře opancerované stroje. E-75 za 450, to byl pěkný roll. Ona mě asi viděla i z takhle, řekněme, z takovéhle pozice, nebo respektive mohla na mě, což bylo pro mě trošičku zklamání. Tak, tady estovka, už by to mělo být bez problému, ale ještě tady pan Betchet opravdu prokáže, že dělo má kvalitní, no a zásobník, nevím, jestli mu došly náboje, nebo už náš Betchet ho odstranil, každopádně přes 4000 damage, úplně bez problému. Viděli jste, že jsem tu stranu v podstatě potlačil, že tam žádný z nepřátelů v podstatě se nedostal nikam a pořád byli na ústupu, a to je také způsob, jak, řekněme, Tortoise hrát. Odvážně, nebát se, no a na konci vám třeba při troši štěstí těch 87 HPček jako mě zbyde. Tabulka, tankista hrdina, jinak čisto, také jaké další medaile bych asi měl dostat, ale to M-ko vždycky potěší. Přece jenom byla to rizí desítková bitka, nakonec 4310 damage, 2 kily a 1291 expu. Patrně to bude nejméně expu, co na M-ko na Tortoise potřebujete, nevím, ale i tak mě to potěšilo. Přece jenom nechtěl jsem tam někde stát jenom v pozadí a sledovat, jak naše bečety a případně E-stovky a další desítkové tanky rozhodují bitvu a v podstatě nějak se snaží s tím něco udělat a já budu čekat na nějaké náhodné střely, na nějaký náhodný damage, jestli mi někdo najde předlau v to, řekněme, ke konci hraní za Tortoise, což byl i tento případ, tento replay, tak jsem naopak se snažil přistupovat k tomu aktivně a celkem se to i vyplácelo a hlavně nebyla to právě taková nuda, jak jsem zmiňoval na začátku. Naopak bořil jsem tak trošičku mýty, že s Tortoisou se nedá nějakým způsobem zabavit. Neříkám, že je to zabava po každé, každou bitvu potřebujete mít dobrou mapu, dobré nepřátelé, dobré spojence, aby si to tak všechno sedlo a pak můžete i nějakým způsobem takhle se vynasnažit v té bitvě něco udělat. Nakonec poslední tabulka, výdělek, i přestože v podstatě munice zase není až tak levná u Tortoise, opravy tam byly, přesto ještě poškození zastavené pancířem 2000, takže poměrně solidní. A to by asi tak bylo k tomuhle replay všechno. Takže já doufám, že aktivní přístup s Tortoisou se vám líbil. Budu rád, když dáte tomuto videu like, případně jej budete sdílet, nebo dáte mému kanálu odběr. Já jsem Super Kravaťák a mějte se.